Studénka. Bez jediné porážky vedoucí tým tabulky byla soupeřem hokejistu Rožnova ve 12. kole krajské ligy. Hosté začali plnit roli favorita hned v úvodu. V Šarváce v brankovišti byl vyloučen jeden z hráčů Rožnova. Studénka dokázala přesilovku využít. V 5. minutě dala vedoucí gól a rozjásala své početné fanoušky. Jenže další už v této první části nepřidala. Naopak domácí dokázali se silným soupeřem hrát vyrovnanou partii. Hala hledal najíždějícího Cvečka, ale puk k němu neprošel. Pak z úhlu střílel Vivial a po něm namířil na branku hostů Kroupa. Na druhé straně končily útoky Studénky na pozornému Silovi. Rožnov přežil i přesilovku 5 minut před koncem třetiny. Dokonce v oslabení mohl skórovat, jenže Kroupa svůj nájezd nezakončil. V závěru fauloval brankář hostů, ale Rožnov přesilovku nevyužil. Hodně vyrovnaná byla i druhá třetina. V ní domácí srovnali skóre na 2-2, ale pak už dávali góly jen hosté. Rožnov nakonec prohrál se Studénkou 2-6, v tabulce je poslední a v dalším domácím zápase v sobotu 7. prosince přivítá druhý nejlepší celek soutěže Český Těšín.